Dámy a pánové, naším dalším hostem je Klára Vytisková. Klára Vytisková je zpěvačka, hudebnice. Byla tady asi před 6 lety. Před 6 lety, já jsem měla svatbu před 6 lety. Takže to bylo hned nějak po svatbě. Dobrá připomínka, ale teď jste už i maminka, že jo? Ano, teď už jsem i maminka. Máte holčičku? Mám holčičku Emilku a je to perfektní. Je to perfektní? Je to perfektní. Prosím vás, za tu dobu, co jsme se neviděli jako zpěvačka, prožila jste nějakou proměnu? Pardon, já si tohle tady trošku dám, mě tady je vedro. Tak. Proměnu, jako já si myslím, že každý tím, jak jako je starší a starší, tak se furt tak trošku mění. Takže... No to se mění, stárne no. A tak jako se krabatí a tak, ale já myslel jako pěveckou fyzicky, třeba. Fyzicky, psychicky, jo, takhle, myslíte, no. Já vím, kam vy směrujete. To nemůžete vědět. No, teď momentálně jo, jsem Pardon, vydala desku. Pardon, ono to je blbě. Máte problém, to je nějaká klimatizace nebo co? Ne, to je větrák. No vlastně já klimatizace, ruská klimatizace. No víte co, jo, vydala jsem desku sama za sebe teď, mám svoji kapelu teď jinou, než je Toxic, deska se jmenuje Home a zpracovávám na ní jako domácí témata. Domácí témata. Domácí témata. Váš pan manžel je taky muzikant, že jo? Je bubeník. Bubeník. Prosím vás, jak je to? On se říká o těch bubeních, slyšela jste to? No my jsme to tady minule nějak řešili, něco, vy jste říkal něco, že jsou bum bum nebo co? Ne, říká se, že jsou vymlácený, jak furt mladě, no. Ale já to netvrdím, já jsem to jenom slyšel od muzikantů. Ne, není to pravda, není to pravda. Jakoby mě přijdou bubeníci vlastně úplně nejvíc v pohodě. Jo. No, jakože tím, že vlastně slouží kapele a drží ten rytmus, tak vlastně jsou to většinou docela vyrovnaní lidé. Oni se taky vytlučou, že jo, fyzicky. Že pak doma nic neprobíhá. A no, že jsou vlastně nějaký vyrovnaný. No ale třeba... koukal jsem, co se určitě změnilo, že jste z města odešla na venkov, ne? To se taky změnilo. Dlouho jsem bydlela v centru, ale jsem si vždycky říkala, že chci, aby si moje děti mohly stavět bunkry v lese a... Tak jsem do toho šla. Takhle. A vy jste někde, kde si děti můžou stavět bunkry? Sem, no. Jo? Jo, jo, jo. Jakoby... Jako v lese? V lese, no. Vědí o tom, hajnej a tak? Takhle, je to váš les? Myslivci, myslíte? Myslivci? Není to náš les. Ne, no tak oni tam můžete, ale nevím, jestli tam můžete stavět bunkry. Jako. Já nevím, proč by to mělo být problém. To vám řekne hajnej jako, nebo lesní. Já se teda poptám, ale nikdy jsem, že to by bylo teda pěkně blbý se ostěhovat na vesnici a pak zjistit, že se tam bunkry stavět nedají, že? No dají se stavět to... bunkry ve vašem lese nebo na vaší zahradě? No dají, my máme zahradu s potokem. No a proč si neděláte bunkry u vás teda? No ne, jakože, ale tam není těch stromů tolik u sebe, aby se jakoby to dalo spojit s nějakou tyčkou třeba, Pardon, aby se na to ale, dali dát. Je to pro holčičku vůbec ideální bunkr? Já myslím, že naprosto ideální. Jo, kolik je jí teďko? No teď ještě ne teda. No teď tak je... kolik je jí teďko? Teď je jí rok a 8 měsíců. No tak to... Že byste jí dala do bunkru zatím, aby si zvykala? Ne, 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 teď bych chtěla pořídit maringotku na zahradu, starou, a udělat tam jakoby pokojíček na léto, aby se tam dalo v létě spát, když se pečou buřty, oheň, tak aby se dalo rovnou jako zahučet do maringotky a tam se vyspat, tak... Teď maringotka, pak to bude bunkr. Ale stejně, trošku mě to zaujalo, tak vy jste na venkově, to znamená v nějaký chalupě jako? Ne, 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 to je starý mlín. Starý mlín, pozor. Jo, jo, jo. Klape, kolo, točí. Už tam není kolo, už tam není. Starý mlín, no ale tak když to jako vezmeme, vy si tam chcete dát maringotku, do toho holčice bunkr, máte dost velký pozemek na to? Protože zaberete to tam jako hodně. Máme velký pozemek. Jo. Je to jakoby v něčem, to je plus, ale teď jak hodně prší a svítí sluníčko, tak se furt musí sekat tráva. Takhle, to není, že hodně prší a hodně svítí sluníčko. Tomu se říká jaro, léto, podzim. No. No, tak prostě ale to tak je, vy jste si všimla, že tráva roste jako šílená, že jo? No, to jsem si všimla. Co? No, no, no. Máte tam stromy nějaký? Stromy tam jsou, takový větší. Jako? Ne, to jsou lípy většinou. Všechno lípy? 4 lípy a 3 jabloně. A... Budete česat jabka? Česat a zavaříme něco, nebo... Jo, vy jste, váš pan manžel je taky takhle na to fanda, jako že si zavařuje jako jabka? No, takhle, my si takhle, teď jsme si udělali takových pár hezkých večerů, protože jsme pozbírali u babičky na zahradě spousta jahod a já jsem ho donutila, ať si se mnou nalije víno a pěkně se mnou vykrajuje jahody. Jo. A vlastně mně přijde jako fajn, když ty dva, když spolu žijou, dělají ty věci dohromady. Ne to, co říkáte, je nádherný. Ale on je spokojený. Je, to první 14 něček od vás. To je pecka, no, ale potom čtvrtým rokem už je to třeba horší, no.
Já myslím, že ne, že to bude čím dál tím lepší a lepší. Myslíte, no tak no. Je to možný, je to jo, možný. Jo. A jako po těch jahodách a tom mejdanu, co jste ho popsala přírodním, byl jako odvázaný. Už se těší na další? Byl dobrý, ale když jsem to začala házet do hrnce, jakože uvařím přesní dávky, tak si šel lehnout a... No to je kroky po těch jahodách, no. No a pak jak to děláte, když jedete, on s váma ale občas hrával. Už ne právě, ono to úplně není ideální, když to... Takže já mám teď jinou kapelu, která je skvělá a ono taky vybrat kapelu, rozumíte, s těma lidma potřebujete trávit čas. A potřebujete, aby byli sympatický. No nejenom, aby jako byli dobrý muzikanti, ale aby prostě snesitelný. Byli... Snesitelný, přesně. No. Tak proto to manžel nejezdí. Ne, přesně. Ale... Ne. Ne, ale máte pravdu, že to pak už je jako velký nápor na tu dvojici, když je pořád spolu, že jo? No jasně, to je jakoby práce v dodávce, prostě... To a on může nacvičovat doma třeba, když si bubnuje? On si doma za stolik nebubnuje. A bubnuje vůbec ještě? Bubnuje hodně, právě že on bubnuje mimo domov hodně. Jo. Jezdí furt někde na turné a doma potom prostě se mnou vykrajuje ty jahody, jako. Prosím vás, a kde, jako, kde scháníte ty jahody? No u babičky na zahradě, to já nepěstuju. A to je někde blízko? Ne, to je tak hodinu od Prahy. No ne, ale od vás toho Mlejna, jak je to? Hodinu z Mlejna, on je ten Mlejn skoro v Praze. Jste mi říkala, že jste se odstěhovala z Prahy na venkov a no, teď se ukazuje, jako, že jste v Mlejně na Praze. Je to na vesnici, ale vlastně je to jako... Kraj Prahy? Hned jako zatím Praha naschledanou, tak bydlím, no. Tam je Mlejn. Tam je Mlejn. A vy teda jdete k babičce prohody a babička má hodně jahod. Babička má hodně jahod, no. No ne, jako myslím, a... ona je pěstuje nebo je kupuje pro vás? Babička je má na zahradě a my je tam jezdíme sbírat. Vy si je tam nazbíráte, jedete domů a hurá vykrajovačka. Přesně tak. A proč je tak. Vykrajujete? Jakoby, víte, protože byli některý přezrálí, některý trošku zkažený prostě. A to v té marmeládě nemůže bejt. Tak. A proč je nesníte syrový? No ne, to se nedá, to už jste pak toho úplně přejedený. To si uděláte jeden koktejl a říkáte si, já už jahody nechci já nikdy vidět. Já to jim normálně takhle. No to jako... Ale kolik si jich, vy si koupíte vaničku nebo? No, vaničku, no, no jasně, no. Tak ale když jich máte 9 přepravek, tak prostě to už nesníte, to už vy máte 9 přepravek? No. A že nezavoláte někdy? Jako? Teď já nemám váš telefon. Já vám ho dám rád. Tak já jsem s ním klidně v pohodě, já vám udělám klidně i koktejl z těch jahod. Ne, to já si s nima už umím poradit sám. A u jahody já mám vždycky dobrý pocit, radši to s ním, aby se nekazily. Jo. A to s ním hned, jak to přinesu. A co když už je dostanete zkažený? No já umím zamhouřit v oko, jako. Já zase jsem tak to vykousnete prostě. Vykousnu? No, jakoby... Hele, a borůvky nic, nebo tohle ne? Jo, borůvky přijdou, ale třeba na houby vůbec nechodím. Já taky ne. Ne. Já furt něco hledám, ještě budu hledat houby, jo. Ale... Jo. Ne, ale že jste tak jako upjatý na ty jahody, mě zaujalo. No to teď je sezona. A když skončí sezona jahod? Tak vám říkám, tak třeba pak se zkouší s kapelou. Pak se pak přijde mačkání třešní a to taky celá rodina mačkáte? No jasně, že hele, když se něco dělá, tak to většinou dělá celá rodina. Aha. Jo? A to jsou ty věci, které jsou na tom jako takový, to, jak se dralo peří. Víte ano, co? To vím, u toho jdete peří, povídáte si, pijete drink a je vám hezky. Tak takhle vlastně se to děje u nás v rodině. No tak to je krásný, jenom já si to neumím tak dobře představit, o čem třeba bych mluvil... Když mačkáte třeba 4 hodiny třešně, o čem si povídáte potom při tom víně? Tak já nevím, tak co jsi dělal včera, jak no počkejte, po 4 hodinách mačkání třešní, to se do té doby byli ticho. Jsou furt nějaký témata, tak co sousedka, nebo... Co sousedka? Co ti říkali kluci včera, nebo... No včera vůbec, že včera jsem vykrajoval jahody, co děláš? co dobře, sousedka? Tak počkej, co se ještě řeší, já nevím, no tak... No, to je ono. No, je tichá mačka, že jo? Já, jako s váma bych si možná už pak neměla co říkat, já nevím, ale... No já bych ani nemačkal, hele. Ale prostě s těma lidma, s kterýma si rozumíte, tak furt je co řešit. Jo, ale mně se líbí, že mačkáte, k tomu pijete víno a povídáte si. Mm. Teda nemůžeme si vzpomenout o čem a to nevadí. Člověk, když vypije víc vína, tak už to tolik nepotřebuje. Ale stejně mně to přijde, že to je několik hodin za ten den, ne?
A to se taky nedělá každý den. Ne. To se dělá vlastně jenom třeba jednou. Za čas. Za čas. A pak máte jako volno. Pak mám volno na to, aby konzumovala ty věci, které jsem si nachystala. No. Jo, to jsme neskončili s těma bunkrama, čili ty chystáte. A stihnete to vůbec mezi těma jahodama, třešněma, jabkama? Já nebudu stavět bunkry, to budou stavět moje děti pak. Já budu dělat tu maringotku, ale to, tyjo. Vaše děti, tak zatím máte holčičku, ne? No, já mám holčičku, no, zatím. Tak oni, holky, tak na bunkry nejsou, ale... Já jsem stavěla bunkry. Vy? No, jasně. Aha, chudák holčička bude muset taky, jo? Musíš tam je bunkr. Já myslím, že ono jí to samo jakoby napadne, když bude sedět na té zahradě a bude koukat do toho lesa a bude si říkat, tam by se chtěla mít bunkr. Možná vás čekají některá zklamání. Vy jste hrozný pesimista. Ne, to není, tak já mám 4 synky, já vím. Ale vy jste, a bydleli jste u lesa? My? No. My bydleli u lesa, před lesem, za lesem. A nic? S bunkrama? No. Já jsem si dělal bunkry. Tak to jsme se sešli teda. No, no, jsme měli být asi spolu. Spolu. V bunkru. Klára Vitisková. Děkuji.